Tady Janta, já vás vítám u nové série na mém kanálu. Je to ze hry Survival Evolve, jak můžete vidět. A jak jste si jistě všimli, oj, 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 co to je? Jo, to je tady ten kámoš. Kolikátej seš level 12? No, pardon, omlouvám se, jak jistě vidíte, nezačínám úplně od začátku. A to z jednoho prostého důvodu, protože samozřejmě jsem tu hru potřeboval nastavit. Potřeba jsem vidět, co všechno si budu moct dovolit. Takže tak, popravdě musím říct, ta hra je obrovsky náročná zatím. Není vůbec optimalizovaná pro jakýkoliv hraní na slabších počítačích. Tam je nějaký hráč, rychle pryč, rychle pryč. Hraju na serveru PvP a PvE, takže mě samozřejmě může zabít. A co je tady na tomhle tom super, trošku vám tu hru představím. Je to hra s craftěním, to určitě víte, spousta z vás už to vidělo. Je to hra s craftěním, ale je to taky hra do level 3, super. Já pardon, že tak to, moc skakuju od tématu, ale tohle fešáka budu potřebovat. Pojď. Kde seš? Ještě pojď. No, a je mrtvej. Super. Tak, jedničku. Je to hra s craftěním a jak jste si mohli všimnout, je to hra s dinosaurama. To znamená obrovský díky autorům za to, že tuhle tu hru dokázali takhle vytvořit. Já jsem se na to strašně těšil. Musím říct, že jsem docela dlouho čekal, už ji mám koupenou asi 14 dní nebo 3 týdny. A trošku jsem čekal, až se zamaká na té optimalizaci, protože já nemám úplně jako nějaký hyperpočítač. A musím říct, že fakt s tím autoři trošku hnuli. Takže zpátky k tématu, jak jsem říkal, je to hra s craftěním, je to hra s dinosaurama. Dinosaury si tady můžete ochočit a na dinosaurech tady můžete jezdit. Začíná to dinosaurama typu Triceratops a tady Dodo a takovýhle podobný malý dinosaury. A jde to až přes raptory a tak dále, takže určitě se máme na co těšit. Já se podívám, já bych měl mít teďka u sebe, bych měl mít nějaký fiber a ještě bych možná se mohl něco naučit. A to gatě, klotový, ty se naučíme, tričko. A boty, tak nemáme žádný ty. A když se podíváme tady do kraftění, tak jasně super ty můžu udělat, takže si je vykraftíme. Jinak udělal jsem si takového černého habána, postavu si můžete vytvořit, ale já jsem si udělal takového černého hruzostrašňáka. A udělal jsem to kvůli tomu, že jsem si říkal, když už domorodec, tak ze vším všudy. A jinak fakt musím říct, že na tu hru jsem se fakt strašně těšil a jsem rád, že se mi to podařilo nastavit tak, že se můžu podělit s váma vlastně o to hraní jako takový. Co když dám? A jak to mám dát? Jako jenom to přetáhnu na sebe? Jak to použiju? A tady, už to vidím. Už to vidím, bodky. Super, tričko. A gaťáky. Tak, aspoň už tady nebudeme běhat úplně na hulatí. Je pravda, že jsem toho svého dacana udělal tak vysokýho, že si mě nevlezel ani do toho obrázku tam. Co, už tady můžu vyzbírat tady, jo? Tak, jak vidíte, sbírám bobule. Píšou se mi tam tinoberry, amarberry a tak podobně. Hráč. Mám ho zkusit to? Nebo ne, počkej, já se ptám, co má. Access inventory. A budu ho moc vybrat. Co to je? Item skin. Fiber. Co když to vemu, tady tohle? A to si nechám, o to mám všechno. Tak, a co je vlastně teďka naším cílem? Já vám to řeknu na rovinu, teďka budu hledat
nějakou skupinu, nějakou grupu, která už tady na tom serveru je a která by si mě přidala, nebo se kterou bych mohl hrát. A chci to proto, že tady ta hra je prostě strašně o sbírání surovin. A popravdě vám musím říct, že tady to sbírání těch surovin není vůbec žádný met, jo. A abyste něco vytvořili, musíte těch surovin mít fakt hodně. A já se tak jako, ne nasprosto, ale chci se prostě přifařit k nějakému kmenu, který už je na tom o něco málo líp. No tak vylez, kámo, vylez. Tak, a jinak, hraje se to online. Nejde to hrát jako single player. A tyhle ty lagy, co vidíte, tak jsou bohužel na serveru. Nic s tím neudělám, takže pokud byste psali, že tam mám lagy, ano, vím o tom, nicméně neudělám s tím vůbec nic. Tak a já tady jdu pořád podél pobřeží, jdu pořád rovně a doufám, že za chvilku, já se musím podívat, jak to vypadá s mým levelem. Jo, potřebuju se, teď jsem level 4 a potřebuju se dostat na level 5. A to z jednoho prostého důvodu. Na levelu 5 si budu moct udělat prak. A tím prakem nazbíráme kameny a budeme střílet do dinosaura. Jakmile toho dinosaura sestřelíme, může začít proces ochočování. A jak funguje proces ochočování? Proces ochočování funguje tady v této hře tak, že nazbíráte si ty borůvky a jak jste viděli, byly tam amarberry, majoberry a podobně, tak jedni z těchto jsou i narkoberry. A narkoberry dělají to, že toho dinosaura vašeho vám držej v takovým jakoby klimbu a vy mu dáte ty borůvky, co nazbíráte, on je papá a tím si ho ochočíte, jo. A co je docela jako nepříjemná věc, tak je to, že to trvá strašně dlouho, než si ho ochočíte. Nicméně, on pak chodí s váma a až máte dostatečný level a máte na něj sedlo, tak můžete na něm začít jezdit. Takže i z toho důvodu chci nějakého dinosaura a chci najít. A tady tyhle ty, ten je na prd, ten nám s ničím moc nepomůže. Nejradši bych triceratopse, jaký jsi level, kámo? 12. Jinak, na těch dinosaurech je krásné, že? Tak jsem se říkal, děl, dívejte, to je můj bobek. To je můj bobek. A na těch dinosaurech máte levely. Samozřejmě čím vyšší level, tím obtížnější je toho dinosaura nějakým způsobem skolit. Jo, takže není to tak, že je to úplně jedno. Tak já si tady skočím do vody napít. Jinak to jsem úplně čuměl, tak tady přidali ryby. Támhle ty decany, ty tady vůbec nebyly předtím. A tyhle ty ryby, jedna po mně šla tak, až že vyskočila na souš. Jo, takže tak, tady je taky dinosaur, který ho nechceme. Nicméně musím jí za to poděkovat, protože díky tomu jsem měl, co tady to, jo, to je lítací, dívejte, Pteranodon, level 6. Tyhle ty lítací se potom ochočují tak, že do nich střílíte šípy, které jsou nebo které jsou vymáchané v těch narkotikách. A jinak ještě bych chtěl poděkovat jednomu mému odběratelovi, jmenuje se Patrik. A to proto, že mě de facto nedonutil, ale přivedl mě na tu myšlenku, že bych to možná měl zkusit zahrát, ať to vypadá jakkoliv. Já mu za to děkuju a věřím, že se mu to bude líbit. Takže Paťo, zdravím tě do videa, děkuju moc. Fakt jsem se k tomu rozhoupal jenom na základě tvýho komunikace s tebou, takže ještě jednou díky. A ostatní, kterým se to bude líbit, taky by mohli poděkovat Patrikovi. Ten je level 12, dáme ho. Jo, jo, zabili jsme ho pěkně, super. Tak jedničku. A vytěžíme si z něj maso. Tak, já si jedničku schovám a jdeme uzbírat nějaký bobule. Proč to takhle pořád sbírám je to, že až narazíme na nějakého toho dinosaura, anebo teďka bych chtěl to nahodit ten level, jo. Narkoberry, tak ať mám prostě ty bobule na to, ať když najdeme nějakého menšího, nějaký menší level, tak ať jsme schopni ho omráčit a fungovat dál, jo, takže ať už mu můžeme něco dát do toho inventáře, ať nás potom následuje, protože třeba z takovej triceratops, kterýho já bych moc chtěl,
Za prvé je to brutální tank, ale fakt jako brutální. Od tanku je toho strašně moc, když na nás někdo zaútočí. Tak kolik má? 51, 61, 35. Jinak jídlo vám tady hně v inventáři, to vám možná můžu ukázat. Jo, mám tady spoiled meat, jo, s maso zničený. Tak, narkobery 40, 6 syrovýho. Tak, co potřebujeme na to, aby jsme si vykraftili ohniště? Potřebujeme jeden kamen, to by neměl být problém. Šup, máme ho, takže vykraftíme si campfire a opečeme si to maso, tady těch 6, aby jsme ho mohli sníst, protože s masem je to tady docela náročný. Takže, kde to bylo? Tady, craft tables. Tak, craft. Super. Tak, pojď, kámo. A máme level. Takže to je parádička. Nějak levely tady dostáváte za všechno. Za craftění. A víceméně fakt jako za všechno. Jo, já už ho mám na osmičce, myslím, že jo? Jo. Tak, tady ho plácnu. Tak, Ečkem ho otevřu. A dám do něj touch. Ten je napálení. A dám do něj to syrový maso. Nějak na něm vidíte, když tam nechám, tak uvidíte, že se mě za 15 vteřin spoilne. A když ho dám vařit, tak vydrží díl. Maso nemám teďka žádný. Začíná mít zase hlad. Takže tak. A teďka si ještě dáme ičko. Tohleto si vyhodím do inventáře. A podívám se, co budu potřebovat na to, abych to opravil. Repairing jeden stone. Super. Tak to máme. A můžeme ho dát opravit. Oprava stojí samozřejmě méně než vykraftění novýho. To je jenom informace pro vás. A tady ten spear, který mám, tak ten se samozřejmě taky kraftí, nicméně může se vám zlomit. Ze začátku, další věc, co je, tak k tomu se dostanu za chviličku, ale další věc, co tady je, počkej, teď já, jo, já si musím dát nejdřív level up. Další věc, co tady je, tak jsou tyhle ty ukazatele. Já ze začátku budu všecko dávat do toho, aby jsme toho víc unesli. A teď potřebujeme ten prak, super. Tak, umíme ho. A co na ten prak budeme potřebovat, aby jsme ho vyrobili? Tak ukaž, my ho můžeme vyrobit už teď, wood 5, hide, super. Takže craft. Super, super, vykraftíme si ten prak. Pojď, kámo. Tak, a teďka budeme muset pozbírat kameny. Pozbíráme jich, chci jich pozbírat hodně. A možná to uděláme i tak, že tady začnu. Šup, já teď takhle poběhám chvilku a budu sbírat, cokoliv mi přijde pod ruku, fiber, azurberry. No, šup. Tak, kaš. Ale ne, jo, takhle. Když se o to chcete dostat, musíte to dílu podržet a dát si tady to access inventory. Tak, máme 5 uvařeného masa. Super. A co když si vemu? Počkat, ještě chci něco vyzkoušet. Já si vemu tady to a vemu si z toho samozřejmě ten touch, jo. On je teda potom k ničemu docela, ale když teďka udělám to, co když dám demolished, a tady demolished, tak hold to activate, tak super, jo a ono jsem si to z toho vzal zpátky, paráda, to jsem ani nevěděl, že to takhle jde, počkej, no otevřít. Jo, a tam zůstal jenom ten spoiled meat. Ten nepotřebujeme. Tak, tam je lítající dinosaurus, toho taky teďka nějak nepotřebujeme. A to už je vytěžený. Tak já proběhnu tady po pláži a půjdeme se pát trošku víc do vnitrozemí. Jinak, ještě abych se vrátil k těm dinosaurům, no. Je tady od malých dinosaurů, jako jsou třeba ty dodové. Samozřejmě chápu, je to pták, ale beru to pořád jako dinosaury. Tak jsou tady tihleti a pak jsou tady samozřejmě taky dinosauři, jako je třeba T-Rex, jo. Takže to je od takových malých až po ty úplně největší. Tak máme 20 kamenů a už se mi tady kazí nějaký ty moje bobule.
Tak pojď, pozbíráme to. Já fakt doufám, že to bude dívatelná jako kvalita, protože já bych nerad, abyste tím trpěli, nicméně mě ta hra strašně baví a věřím tomu, že to nějakým způsobem prostě přežijeme, dokud ta optimalizace třeba nebude vyšší nebo lepší, jo. Takže tak, šup, pojď. Pojď, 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 super. Jak? Každá ta borůvka, nebo každý ten dinosaurus má rád jináčí ty borůvky. Jo, takže není to tak, že by všichni dinosauři žrali stejně určitý typ borůvek, ale každý dinosaurus má rád to svoje. Tady ten začátek je takový hodně jako o farmení, takže se nezlobte, že tady bude takhle pobíhat a mačkat prostě víceméně všecko, co mě napadne. Nebo sbírat všecko, co zrovna uvidím. Fiber, stone, super. A potřebuju fakt tady najít nějakého toho trajka. Ale nebudu běžet, protože to mě docela ubírá. A já nemám vodu. Co to je, co to je, co to je, co to je tamhle? Ty vole, fuj. Karno nebo T-Rex, to je T-Rex, rychle pryč. Rychle pryč, viděli jste ho tam, bylo na vrchu. Nepříjemný dinosaurus na našem levelu, jako určitě, on je nepříjemný na vysokém levelu, takže žádná hitpoška určitě pro všechny, kdo s tím mají něco dočinění. Tak, pojďme, jdeme, jdeme, jdeme. Tak, zatím se pije jenom tak, že se prostě ponoříte do vody. Takže nic obtížného. A i vás to schladí. Samozřejmě v reálu úplně nevím, protože mít mokré oblečení potom na sobě a asi to bude lepší než... Ajajaj, doufám, že na nás nezautočí ta ryba. Ne, vypadá to, že ne. Jinak, omluvte, kdyby třeba byl zvuk špatně nebo něco. Fakt říkám, je to první video, takže určitě budu nějakým způsobem to ještě optimalizovat. Tak, najíme se trošku. Tak, a půjdeme tady tímhle tím směrem zpátky. A snad tady najdeme nějakého toho trajka. Já tady budu mačkat Ečko, abych pozbíral nějaký ty kamínky. Zatím nic. Zatím vůbec nic. Jinak trike je triceratops. Jo, kdybyste to chtěli vědět, nevím, v angličtině se tomu říká trike. Já prostě tomu říkám trike taky, protože to tady je vidět i v chatu. Takže je to takový jako naučený výraz. Ale není to nic samozřejmě, co bych si nějak vymyslel. Jednoho už jsem potkal, byl to level 3. A zabil jsem ho. Protože jsem potřeboval jídlo. Takže jsem ho umlátil tím svým, co to je tady, mamut, víte, takhle vypadá mamut. Kolikátý je to level? Oj, kolikátý jsi level, mamute? Level 9. Level 9. Mamuta nechci. Ale možná bychom ho mohli zabít kvůli tomu sedlu, ne? Ale já mám pocit, že by mě asi dál teďka. Co dál, uvidíme tady ještě něco. Já běhám, to dělat nebudu. Teďka nebudu běžet, aby jsme tak nějak došli. Tak pojď. Šup, tady to popereme. Azur, berry. Všechny tady tyhle ty berries prostě potřebujeme pozbírat, aby jsme měli. Fiber asi za chvilku začnu vyhazovat. Tyhle, tady není žádný dinosaurus prostě. Já jenom, že ono tady je docela jako obydlená část. A oni kluci to tady likvidují kvůli masu, no. Takže to se zase nemůžeme na to na ně zlobit, protože my to pak budeme dělat taky. Tak vyběhneme tady na kopec, nebo vyjdeme, tak. Vyjdeme, já tady vyjdu na kopec. Co tam je, mamut? Je tady nějaký ten trike? Oj! To tady nějak bych si dal nějaký zbytečný damage. Ne, tam to vypadá, že ten mamut s něčím bude. Tady je trubka, projdu pod něj, projdu. Tak, možná tam něco zabil, to by mohl být náš bonus, nebo on tam bojuje s tím raptorem. A já nemám maso. Já nemám maso, abych se ochočil. Samozřejmě, masožravci se ochočují masem a jak se tomu říká, bylinožravci, nebo tady ti bylinožravci, nebo nevím, prostě bíložravci, tak bíložravci, ti se samozřejmě ochočují bobulama, jo, takže... Takže tak, podíváme se tady na vrchu toho kopce, ten tady jde po tom mamutovi, to asi jen tak nedá, to asi jen tak nezvládne. Tak, šup,
Jdeme se podívat tady trošku do lesa. A teďka jsem měl masivní lak úplně. Jak říkám, jo, omlouvám se, bohužel ve směs to nebude, nebo nejspíš to nebude o mým počítači, který tomu teda samozřejmě moc nepřispívá, ale není to úplně prostě o tom zařízení. Je to taky tím, že se hraje na server, jo, takže musíte zase chápat některé ty aspekty toho online hraní. A na tomhle serveru hraje docela dost českých lidí. Co to je, co to je, co to je tady to? Je to tady ten blbeček. Jaký je level? 48. No, tak na to si určitě netroufnu. Stoj ty. Ať se na tebe můžeme podívat. Stoj, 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 kámo. To je hnus, co? Víte? Takový nějaký prase, nebo co to je, hnusota. Nic, my potřebujeme najít toho trajka. A ten server se začíná docela dost lagovat. Takže já vyběhnu zase na pláž, tam těch věcí je mý. Jako na vykreslování a na zobrazení, takže i to určitě pomůže. Joj. Tady někdo těží, takhle to vypadá, když vytěžíte kamen. Ja. Tady bude asi nějaký hráč. Jdeme odsaď pryč, nechci, aby mě vyndal. Nebo nechci, aby mě sundal. Občas se stane, tady najde takhle campfire, jako třeba teď. A je fajn, když ho můžete použít, já se třeba vždycky jako ptám v tom chatu, jestli můžu použít ono většinou, pak samozřejmě jsou k vám přívětivější všichni, než když tam jako nahulváte a přijdete a vemete si něco, co ani není vaše, takže určitě je lepší se prvně zeptat. Všude tady jsou tady tihleti špatňáči a tam je raptor. Tam je raptor, tam já nejdu. Tam je raptor, tady to oběhneme. Pozbírám všecko okolo. Stůl nějaký. A za chvilku budu přetížený, ale. Tak. Napijem se. Napijem se, napijem se. A spojnulo se mi jedno maso. A toho radši sníme, ne, než aby se nám tady zkazilo. Tak, a jdeme na to. Takže tady fakt není žádný trike, nějaký nižší level. Nic jsme u pláže, neříkejte mi, že tady není. Žádný takový. Tak, vylezu tady na kopeček, rozhlídnu se. A jdeme, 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 jdeme. Tak, ještě dojdeme tamhle na tu skálu na vrch. A podíváme se, jestli tam něco bude. Aj, a teď spadnu dolů. Ne, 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 ne. Tak, obejdi to, kámo. A co, je tady někdo? Zatím to nevypadá, ale asi se nám začne stmívat. Což pro náš level tady nikdy není úplně nejlíp. Když se stmívá. Tak. Šup, šup. Mohl by tam být nějaký ten trike. Jinak je fajn mířit na hlavu. A protože ono, když je míříte na hlavu, tak je daleko líp sundáte. Co je tady to? Co tady je nějaká? Tady se taky rysuje nějaká základna. Jak můžete vidět. Tak se podíváme tady na dnu. Jestli tam nebude nějaký triceratops, kterýho bychom mohli sundat. Bylo by fajn, kdyby tam byl tak level 3, 2, 3. To by bylo moc fajn. Tam je nějaký dinosaurus na vrchu, to je ten běhací, toho nechcem, toho už jsme viděli. Člověče, tady ten kdo pěkně vytěžil, tady ten kus toho lesa. A spojnulo se nám poslední uvařený maso. Nicméně teďka jsme full na jezení. Takže to nemusíme řešit a v případě nutnosti si můžeme počít nějaký ty bobule. Tyhle, fakt tady není žádný dinosaurus. Takže vy jste to tady úplně vyplenili. No jenom teda doufám, že jsem nějakého nepřehlídnul úplně. Tak jdeme, jdeme, jdeme. Vyběhneme tady na kopec, já se rozhlídnu. A já se vsadím, že až najdeme nějakého toho trajka, tak to bude takový level, že asi na něho ani netroufnem. Tady, nějaký, tady jsou dodové. No, dodo. Level 57.
Tak tady na ty určitě útočit nebudeme. Vaše, neříkejte mi, že tady není žádný Triceratops. Ono je pravda, že jich mají spoustu už jako lidí ochočených, jo? Ale i tak, jako to mě tady chcete říct, že tady fakt žádný není. Já ho potřebuji jenom kvůli tomu, aby mě dělal tanka, když na věc přijde. Jo, a aby jsme začali nějakým způsobem, protože on taky dostává levely, tak je možná informace, kterou jsem ještě neříkal. Fakt, že jo, nikde žádnej Triceratops. A tady toho nechci, ten mi na prd, nebo tady tyhle ty běhací, ty jsou mě zatím jako úplně k ničemu. Jo, navíc ten, já, tam jsou raptoři u něj, jo, na něj útočej, dobře, ti útočej na něj, takže paráda, já uteču pryč, protože úplně raptory nevyhledávám. A tady další, dívej se, to je takovej ten malý chuligán, a tady je taky, šup, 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 šup. Ne, jinak můžete si všimnout, že tady v chatu docela frčí čeština. Jsem na takovým poločeským serveru, nevím, jestli jsem to říkal nebo ne. Takže link vám pak můžu dát do popisku videa, jestli budete chtít. Tak co? Bude tady konečně někdo? Tak, tady je docela dost těch keřů, tak to zase jenom tady proběhnu zmačkání. Co to je? Co to je? Začíná pršet? Začíná pršet. Co to je tady? Ještě přemýšlím, kdybychom mohli zkusit ochočit, je tady taková želva. Tak možná tu. Ale to nevím, jestli dokážeme vůbec uspat. A lak. Zase. A zase. Tohle je na tom ještě nepříjemný, no. Jak to není vybalancovaný, tak. A ten server si myslím, že teď tady na večer bude hrát docela dost lidí. Jinak, co je fajn, tak je to, že když prší, tak jsou to zrovna pěte. Nevím, jestli je to bug. Já, to se laguje, ten server, to je hrozný. Uf. Laguje se to strašně. A nevadí, to zvládnem, že jo? Tak, já zkusím přejít tamhle na druhou stranu. Ale fakt tady nebyl. Aha. A to je Stegosaurus, že? Je to Stegosaurus, že? Ale kde je Stegosaurus? Jaký je to level? Co to je? Ne, zabíjej mě, prosím, ne. Zabíjej mě, prosím, ne. Co to tady kolem mě lítá? Je to tady nějaký hráč? No, dobrý, nezabil mě. Je to fajn. Kolikátý jsi level? Level 12. A, že bychom zkusili toho Stegosaura. Až na kolikátce to mám, na osmičce. Na osmičce. Zkusíme ho to. Pojď. Pojď. On je nějaký zaseknutý, to bychom možná mohli dát. A nebo mám zaseknutý já něco. Ne, on je tam zaseknutý. Tak ho zkusíme složit. No. Jak to mám dělat? Jako jenom to zmáčknout? Tak. Je tam zaseknutý, je to super, nejde po nás. A teď tímhletím bychom ho měli být schopni sundat. On by měl lehnout. Pojď, kámo, pojď. A jakmile lehne, tak bychom ho měli začít tejmovat. Ale jako, kámo, jestli dáš ještě 30 shooterů, tak nevím, jako, jak se s tím poperem. Jinak takováhle hudba vám hraje vždycky, když útočíte na nějaký dinosaura nebo se s nějakým dinosaurem perete. Pojď, už lehni. Pojď, lehni. Proč to tak blbne? Proč to tak blbne? Zkusíme to altem? Ne. Nevím, proč mi to tak blbne.
že to tak jako třikrát vždycky vybere, nevadí. Nicméně střílet do něho budeme dál. A doufám, že není nějaký lag serveru, jako, ale ne, tam mě vypadávají ty. Nebo mizej mě ty kamínky. A pokud to nedáme ani s 20 šutrama, tak potom možná do něho zkusíme jít píchnout párkrát. Tak pojď. Pojď kámo, pojď padni. Už. Už je padený. Super. A teď vidíte, teď ho můžu tamovat. Takže, já ho otevřu. Takhle ne. Kámo, zpátky. Tak. Otevřu access inventory. Tak. A teď do něho nahážu ty mileberries. Nahážu do něho ty ostatní borůvky, co máme. A my jako nemáme. Máme tady tinoberries. A dám mu ještě tady ty azulberries. A tady ty amaroloty si nechám pro sebe. A šoupnu do něho narkotický borůvky. Kde jsou? Tady jsem je někde viděl. Narkoberry. Jasně. Tak. A ty to funguje tak, že vlastně vy, když mu dáte tady to a dáte remote use item, tak ho tím vlastně nakrmíte. Jo? A tady vidíte dole, tady jak je ten topor, tak to je vlastně to, že je omráčený, jo? Takže má 880 z 330 a jak když teďka z něho vyjedu, tak uvidíte ten timing, jak to frčí. Jo? Ten teda trvá trošičku díl, ale to nevadí, já tady u toho počkám a v dalším díle uvidíte, jak jsme na tom. Jo, takže jo, mějte se zatím, čus. Ještě poslední.